Ahoj. No, ukaż jak tam chodzić, no. Ty taśki miłujesz. No, kuk. Amura, pojď. No. Vieš o tašky? Kuk, česička. Amor, poď ke mne. No, česinko. No, kuk. No, si krásna, tak. Amorko. Lalala. To je pani česika. Takže to je tašky. Hop. A tady máš ešte jednu. No, běžte tašky. No tady. Pojď ke mně. Aport. Pani Jessica, ahoj. A Marko, pojď sem. Ukaž se nám. Tam sem. Z Alabama. Kuk. Pojď ke mně. Pojď se ukázat. Půjdeš taky do igelitky? Jessica, ahoj. Počkej. No, tak. Máte rady tašky? No, máte. No, co? No.